finálu a finálu 2019. Skvělý nápady. Díky moc. Jako bývalý digitální pankáč ze Spořky mám velikou radost, že to kluci dál táhnou. A Adminauti každý rok ukazují, že Spořka má koule dělat inovace a přitahují úplně super speakery. Takže za mě veliký palec nahoru. Jak tady to dneska zaznělo, kdo nemá API, jakoby nebyl. Takže všichni pro API.